Central Business District. Představujeme vám projekt revitalizace oblasti Masarykova nádraží, který toto dosud opomíjené území přivede k životu a zkultivuje ho na rozsáhlý veřejný prostor. Nově propojí přilehlé části pražských čtvrtí a celou oblast tak otevře veřejnosti. Pro takto zásadní proměnu centra hlavního města se nám podařilo získat ateliér nejlepší architektky světa Zahy Hadid. Pod jejím vedením ve studiu Zaha Hadid Architects vzniklo mimořádné dílo, které ve všech ohledech respektuje historii území, stávající zástavbu a urbanismus okolí. Central Business District je plánován do několika etap, kdy vzniknou bulváry a náměstí, veřejné zelené plochy otevřené všem, restaurace, kavárny, obchody i kanceláře. Ve spolupráci se správou železničních a dopravních cest propojíme čtvrtě Prahy 1, Prahy 8 a Prahy 3. Jednou z možných variant je unikátní zastřešení kolejiště. Tím by vznikla nová veřejná platforma plná květin, keřů a stromů, která přímo spojí ulice Na Florenci a Hybernská. Zároveň i bezpečně a jednoduše propojí dvě nejdůležitější pražská nádraží, Hlavní a Masarykovo. U haly Masarykova nádraží a za magistrálou u autobusového nádraží Florence vzniknou nová veřejná prostranství, která budou mít funkci náměstí. Celá ulice Na Florenci se stane širokým bulvárem, který budou lemovat vzrostlé stromy. Rozšíří se tím samotné centrum města od náměstí Republiky až na Florence. Architekturu navržených objektů z první fáze inspirovaly vlaky, které dennodenně přiváží cestující na Masarykovo nádraží. I další architektonické prvky jsou navrženy tak, aby plně respektovaly stávající zástavbu. Ambicí projektu je také přidat stověžaté Praze další, třebaže trochu atypickou, zlatou věž. V nedávné době nás bohužel zasáhla zpráva o úmrtí paní Zahy Hadid, uznávané architektky a výjimečné osobnosti. Je nám velkou ctí, že se v Praze bude realizovat jeden z posledních projektů, na kterých se osobně podílela. Česká metropole tak má neopakovatelnou příležitost pyšnit se dílem architektky, která se navždy zapsala do dějin světové architektury. Penta.